Jen, dobrý den, pánové, vítám vás u nového videa. Dneska tady budeme. Máme simulátor. Prostě budeme youtubeři. Jsou tady hodně lidí, tak jako já nechci být sám. Se bojím. Tak jdu ve třech třeba. Jde někdo? Prosím, někdo se mnou. Co to máš za krabici na hlavě? A dovnitř běž. Join, dej. Dej join! Jedu sám. On mě vytrolil. Má zbraň. Takže jsme youtuber. Ale neodešel, dobře. Čau. Ne. Noc jedna. YouTuber experience. Experience, pardon. Musím dělat nové video. Musíme to uklidit. To ne. Nemám rád uklízení. To je sebevražda. On se odpojil. To jsem sám. Tam se někdo otevřeli dveře. Raketomet. Super, kdybych se ho nemusel kupovat a mohl bych se ho vzít jen tak. Wow. Ok, tady budeme natáčet. To bude dobré. Bude bomba úplně. Tak jdeme dál. Uhni. Uklidíme tohle. Co tady máme za... Máme kladivo v kuchyni. Chci taky... A co je tady? Tady koupelna. Ukáž. Máme jakože... Vana, jo. Čisté, dost. Dobre, jdeme. Jdeme udělat video. YouTube channel. Tak jo, jdeme to. No. Salam aleikum, dobrý den, jdeme hrát raketový launcher na děti. Jo, na schle. Tak jo, to byl perfektní video. Jdeme to zeditovat. Kéž by to bylo tak lehké v realitě. Salam aleikum, wow. Se už půjdu pryč. Ho, já mám dlouhé ruce. Ok, uploadneme to. Tutudu, s tím dejeme na záchod. Tak. Už to bude. Freddy Fazbear. Tak jo. Video je hotové. Jo, tak já doufám, že tohle video bude dobré. Dostávat zhlédnutí. Super. Jo. Fanou všech chce autogram. Ne. Ne, já musím jít za barák. Já si vezmu raketomet. Mám grill? No, to je ventilátor nějaký. Mám vidiny. To je tady. Jestli tady jde na střeše, bude nějaký easter egg. Všude jsou zbraně, to je strašně pejtové. Musíme jít zase natočit video, běžíme. Co tady, zase. Máme jít nové videjko. Jo. Budeme to natočit, ani to nebudeme až mi na televizi. Máme to zeditovat. Turu, turu. Co tady máme? Freddy Fazbear. Ty vogo. To je další Freddy Fazbear.
tady jsou obrazy. Doge. Tak, uploadneme to. U toho bych ani nemusel být v realitě. Uhni. Tak, jdeme něco uvařit. Jdeme uvařit houbu na pánvičce. Oh, kurňa. Ach jo. Kéž bych neměl ten kašel. A jak se leknu, tak začnu kašlat u toho. A ten duch ode mě zdrhne. Komu, někomu praskla voda tady. Ní. Vemu mop. Proč to trvá tak dlouho? Tak, umiju to tady. La la la. Lulu. Lili. Tak, tady. La la la. Lele, lele, lulu. Proč je tam taká černata? La la la. Umývám aj koberec, který není. Hej. Mě vytekl záchod normálně. No tak jsem natačil tak dlouho, že jsem to neudržel. Jako nenadávejte mi lidi, já jsem to neudržel fakt. Já jsem nemohl, já jsem hrál hru dobrou. A kdybych odešel, tak bych ztratil všechno. Podívám se ven. Noc dvě. Já už jsem si říkal, proč bliká světlo. Ne. To je tam ta... Ten jumpscare zase. Teďka za mnou něco bude. Tak to, si říkal, že to nějaký ventilátor nebo něco. To trvá tak dlouho, děláš si ze mě srandu. Co se děje doma, nic se neděje doma, super. Zase jsem hrdej. Halo, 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 halo. Jdu dělat video. Že ano? Ne. Mně se zničil počítač. Nemožné. Tady budu blikat. Blik, blik, blik. Jak se to mohlo stát? Vrenč? Kde byl? To zase venku. Poštěvám třeba tady tu budku. Tak tentokrát se tam něco objeví. Já půjdu tady. Oni se budou myslet, že budu chodit tam. Já tam to nepůjdu. Easyček. Total easy. No problém. Skočím, opravu. Work, work, work. Mod hard. Co tam máme vůbec za hry? To je Strongest Battlegrounds, Bad Wars. Brookhaven. To je Murder, ne? Blade Ball. A jo. A jo, jdeme natáčet. Dneska jsem si opadl kompita. A jak potom to tak vybuchlo, jako by a vypadly mi zuby. Tak se s vámi prosím nesmějte. Děkuju moc. Třeba to bude. Tady. Tak, editujem. Jízíček. Když tady si někdo přijde, tak ho plesknu. Tady mojím nástrojem. Na zneužívání lidí. Tak máš lampu. Piču. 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 Vypínaka. Tak, uploadneme to. A já jdu spát. Už je to hotové. Super, jsem bohatý. Wow. Moje videa mají 1000 zhlédnutí i hned. Kéž by. Můj sen.
doufám, že moje známost ne... ne to... nenaláká nějaké stalkery. Haló? Nechal jsem ti venku dárek. Nic. Velký fanoušek to je, ale to mi nevadí. Je to fanoušek, jestli to je fanoušek, tak je to super. Houba v kuchyni. Já jsem si tu houbu uvařil na pánvi, jsem se měl hlad. Nechtěl sníst tu houbu. Ha, mám houbu. Nic mi neuděláte. Tady je více toho grafity. Ježišmarja. Koukni se za sebe. Sleduju tě. Jsem obří fanoušek. Umím to. Tak, co tady je? Našel jsem tě. Nikdy neodejdu. Bez toho mě teďka sleduje někde. Ne. Tak ne. Zase sleduju tě. A dělej. Dobré, konečně. Jak jako umí grafity? No, vám máte štěstí. Jo, udělám sídlo, konečně. Dejte, otevři to! To nemůže trvat tak dlouho, otevřít lednička. Tak uvaříme si to, co tam bude, kebab, špageti. Noc 3. Kolik tu je nocí, by mě zajímalo. Pendrek. Ty blbče, pojď na. Na ferovku. Zadělej okna. Si děláš srandu. Že to je zadělává? Jo. Co kdybych si smazal kanál, ha? Už nebudu slavný. Jo, perfektně. Prostě půjdu Backstrix taktika. Aha. Cože, on 2x100 000. Hustý. Tam není napsaný 1 000 000. Bum. Ještě tady. A ještě 2 okýnka, to je v kuchyni, že? Jo, tady, a na mě jenom čumí, když se umývám nádoby. A tady, ať mi týpek nežere talíře. Perfektní. Neříkej mi, že budu dělat video teďka. Měl bych natočit video a říct lidem, co se děje. Ok, tak jako lepší než nic. Ale nemá tím pádem týbek potvrzení, že je to tvůj dům potom. Když o tom uděláš video. Jakoby on si mohl vybrat na random barák a říct, že to je tvůj. A mít takové štěstí. Ale ty říct jako, že to... Že ty žiješ kvůli nevaliašce a že se tam nic neděje. Nechci. Jumpscare, děkuji. Z toho dní. Kdybych tady s někým byl. Okay, uploadneme to, že potřebujeme pomoc a na konci uploadu toto. Mi vypadnou pojistky, ne? Vypadne elektřina, abych to nemohl říct nikomu. Venku vyhodí jističe, to je jasno. Tak ne? Perfekt, tak co? Co máme tam zhlednutí? Tam nebudou žádné zhlednutí. Fix the breaker. Co na breaker? Ne, to je venku. Já nemám raketomet. Mám zbraň. Nebojím se jí použít, protože mám tak dlouhý. To už jsem pod silnicí, ne? Co to je za dlouhý sklep?
začíná hodně, já musím zdrhat. Čekej. Saž pro zpátky. Nemůžu zůstat, můžu utéct. Utíkej nebo se schovej, počkej, ne? Já bych utekl. Uteču mu. Zdrhám. Počkejte nahoru, než skončí, aby run ending. Utekli jsme před stalkerem. Perfektní. Tak jo, dámy panové, přežili jsme stalkera, který nás chtěl bez tak sehrát a ukázat nám kanál. Určitě dávejte like, odběr, komentář, my se uvidíme dalšího videa a s Bohem!